Je Indie novým ekonomickým tygrem východu? Pokud podnikáte v oborech, jako je energetika, ochrana životního prostředí, vodní nebo třeba odpadové hospodářství, určitě byste na tamním trhu měli být, protože Indie v posledních letech významně vylepšila podmínky pro exportéry a investory. Tvrdí to nová ředitelka zahraniční kanceláře agentury Czech Trade v Bengaluru Hana Onderková v rozhovoru, který jsme s ní natočili letos v létě. Poslechněte si, jak to aktuálně v Indii nejen z pohledu obchodních příležitostí vypadá. Paní Onderková, dobrý den. Děkuji, že jste přijala naše pozvání. Děkuji za pozvání. Vy kromě toho, že se specializujete na problematiku ochrany duševního vlastnictví, tak jste také ředitelka zahraniční kanceláře agentury Czech Trade v Bengaluru. V Indii se teď v posledních letech velmi dobře vyvíjí ekonomická situace, mimo jiné reformy premiéra Modiho zdá se fungují. Je to vhodná situace, vhodné prostředí pro exportéry v tuhle chvíli? Já bych řekla, že ano. Podle mě Indie je takový ten nový drak nebo tygr východu. My jsme, když vám řeknu moji osobní zkušenost, když jsem přišel do Indie 15 let zpátky, to, co vlastně se bylo 15 let zpátky, a když to porovnám teď, jenom v těch oblastech průmyslových práv, jsou, když to tak řekneme, po slesku nebe a dudy. Jo, že vlastně Modiho vláda za poslední vlastně dvě volební období udělali ekonomicky velký progres. Oni konečně si uvědomili, že musí vybudovat infrastrukturu, takže vlastně jakékoliv ty investice, které se teď v Indii dějou, jsou jak teda v té oblasti infrastruktury, tak potom v oblasti třeba toho životního prostředí. Indie se zavázala, že do roku 2070 bude jak jsem říkala, carbon zero, jo? Takže carbon neutral. Takže ty investice momentálně do těch zelených technologií, jakékoliv výroby, čisté výroby elektriky, jo, green hydrogen, vodohospodářství, spalování odpadů, prostě všechny technologie, které vlastně se týkají toho životního prostředí a zlepšení životního prostředí. To je něco, pokud firmy jsou v těch oborech, Indie určitě trh, na který by měly jít, protože tam bude hodně příležitosti v budoucnu. Já vám jenom dám takový příklad. Tento měsíc, nebo teda v lednu 23, indická vláda vydala oficiální prohlášení, že vyhlašujeme, tomu řekneme, vodíkovou misi v hodnotě 2,3 miliardy amerických dolarů. Jo. A to víceméně půjde ve všech sektorech, jo. Protože když se podíváme Indii jako takovou, že my máme vlastně nějakou závislost na uhlí, kterou oni vlastně se musí zbavit, musí kupovat třeba ropu. Takže Indie má takovou tu vizi, my tomu říkáme, v Hindii se tomu říká Atmanirbhar, to znamená self-sufficient, jo. Že oni prostě nechtějí být závislí na nakupování třeba zdrojů. Jo, takže to je určitě jejich vize, kterou oni budou chtít jít. Takže firmy, které jsou v těchto oborech, jo, určitě budou mít hodně příležitostí na indickém trhu. To znamená, že se tam mění i podmínky pro působení zahraničních firm? No, já bych řekla, že to je ještě taky něco, kde je nějakým způsobem, jak to říkáme v angličtině, space for improvement. Určitě ten podnikat v Indii není jednoduché tak, jak v Evropě. Jsou tam určitě tak ještě nějaké kulturní přístup k biznesu, takže hodně firem s tím nějakým způsobem pořád. Jak se to projevuje třeba? Můžete to vůbec nějaký příklad? Třeba, že já vždycky říkám, člověk se užije Indii jenom pokud nějakým způsobem umí být flexibilní ve svém přístupu. Jo. Indové, já to říkám hodně jako lidově, jsou slibotechny, takže oni hodně rádi naslibujou a potom ta implementace tak nějakým způsobem vázne. Jo. Takže kdokoliv nás poslouchá a chce jít na indický trh, já bych mu řekla, mějte hlavně trpělivost, trpělivost, trpělivost a ještě jednu trpělivost. Ale jakmile se to podaří, potom ta expanze na tom trhu, bych řekla, je nepředstavitelná. Problematiku takzvaných duševních práv české a obecně evropské firmy významně podceňují, což by jim mohlo způsobit nemalé problémy. Poslechněte si první díl rozhovoru s Hanou Onderkovou, která je specialistka na tuto oblast a mimo jiné se zabývala patentovou ochranou v Evropském obchodním a technologickém centru v oblasti Nového Dillí v Indii.
Dozvíte se například, jaké formy ochrany duševního vlastnictví existují nebo kdy je vhodné některou z nich zvolit a proč. Pokud jde o ty podmínky, říkala jste, že tam je z vašeho pohledu poměrně velký prostor pro zlepšení. Na co třeba tam mohou narazit české firmy a co by je mohlo překvapit z tohoto pohledu? No, mohli bych zase, záleží na sektoru. Můžu vám dát hodně příkladů, ale obecně my totiž vnímáme Indii jako samostatnou zemi. Indie je ve skutečnosti federace, jo? Takže máme 27 států a 9 unijních teritorií. Takže některé státy zase záleží, jaký máte produkt, když vám dáme příklad pivo. Jo? Protože ty, řekněme, licence na alkohol jsou pod státní vládou, že jo, ne pod tou centrální vládou. Tím pádem, pokud chcete určité produkty importovat do Indie, tak musíte mít povolení do každého státu zvlášť. To je třeba něco, co lidi hodně překvapuje. Další věc by bylo, jak se ti exportéři dívají. Obecně já bych doporučila je se na Indii dívat v tom dlouhodobém charakteru, jo? Protože ty daně na import jsou docela vysoké, takže vlastně jakmile vy přivezete produkt do Indie, tak nějakým způsobem se hodně prodraží vlastně díky tomu clu. Takže možná nejlepší je vždycky nějakým způsobem začít, no a potom uvažovat, že si tam postaví nějakou řekneme továrnu, kde to buď budete jako vyrábět, anebo kde to vlastně můžete jenom nějakým způsobem montovat. Jo? Indie taky má různé programy, my tomu říkáme Make in India, kdy vlastně Modiho vláda se snaží svým způsobem přinutit zahraniční firmy, aby v Indii vyráběly. Oni potřebují, samozřejmě máme teďkom, že jo, jsme teďkom nejlidnější země na světě, 1,4 miliardy lidí, tak těm lidem musíme dát práci. Takže pokud to všechno přivezem, tak nikomu práci nedáte. Takže vlastně oni svým způsobem se strategicky ten trh chrání tím, že se nutí ty západní země nebo jakékoliv importéry si vlastně tam tu továrnu postavit a vlastně dát práci lidem. Jak se z vašeho pohledu za těch uplynulých několik let českým firmám daří vyjít vstříc tedy těmhle těm de facto požadavkům? A jak se jim tam daří obecně? Firmy, se kterými já jsem pracovala v Indii, když dáme třeba příklad Škodov. Já jsem teda nepracovala obecně se Škodovkou, ale když se vezme jednu z neznámějších českých firm Škodovka, tak tím se tam daří velice. Myslím, že Škodovka je velmi etablovaná na indickém trhu, ale když třeba mimo Škodovku, třeba Preciosa, Sklo, jo, tě jsou taky velmi populární. Já bych řekla, že tam hodně českých firm. Momentálně vidíme velký požadavek na různé technologie, takže si myslím, že firmy, které měly tu trpělivost, a i přes covid, který byl v Indii poslední dva, že my jsme měli dva roky a covid byl vlastně hodně těžké období pro Indii jako takovou. Takže ty firmy, které teď přežily ten covid, jo, si myslím, že se jim tam bude do budoucna velmi dařit i s těma překážkama, které tam jsou. Firmy, které se zmiňovala, Škodovka, samozřejmě veliká firma, ale i Preciosa, poměrně velká firma, jsou to firmy, které pravděpodobně budou v lepší pozici z hlediska toho, co jste zmiňovala, že jsou tam různé oblasti a vlastně v každé té oblasti je potřeba tu věc řešit individuálně. Nemůže to být nevýhoda pro malé firmy tohle to zvládnout tady s tímhletím se popasovat? Samozřejmě může, ale já bych neřekla, že jenom, já vám třeba dám další příklad, firma Eldis, ti vyrábějí radary. A firma Eldis, pokud vím, 80% indického leteckého prostoru je monitorována těma radarama. A to je třeba taky firma, kterou nezbytně ne každý Čech zná. Jo. Takže je to zase o strategii, je to, jakým způsobem do toho trhu jdete, jde to o... Samozřejmě covid byl takový nešťastný období, bych řekla, pro všechny. Takže bych neřekla, že jenom člověk musí být hodně kapitálu. Já si myslím, že prostě musí mít tu trpělivost, dát si tu strategii na tom trhu, poslouchat lidi, co tam jsou, protože kolikrát, a další věc, co já bych chtěla teda zmínit, když se tady bavíme, někdy mi taky připadá, že české firmy nejsou tak úplně připravené. Co to znamená? Já jsem měla případ firmy, která byla ve vodohospodářství a my jsme chtěli třeba, řekněme, nějaké materiály, které budeme dávat členům indické vlády, protože to byla technologie, která by se velmi hodila pro třeba vesnice a tak dále. A každý materiál, který jsme dostali od té firmy, byl v jiném jazyku. Něco ve španělštině, protože tam měli nějaký projekt, něco v něčem jiném. Že prostě
mi někdy připadlo, že i ty třeba takové ty věci o těch technologií nebyly takové nějaké ucelené, že tam nebyl úplně strategie, proč tam chcou jít a tak dál a tak dále. Jo. Že je opravdu si lidi, je to těžký trh, takže lidi tam musí být opravdu připraveni. Jo. A nemyslím, že to být nezbytně jenom finančně, že víceméně. Já vám můžu dát tolik příkladů. Onehda jsem se taky bavila s nějakým startupem a ten mi řekl, přijedem tam v lednu, v únoru tam něco uděláme, v dubnu tam uděláme a v květnu budeme prodávat. A já jsem řekla, no, jako na papíře to vypadá pěkně, ale to se vám nestane. Takže víte, že prostě být realisticky. Rozumím. A předpokládám, no, že s tím vy můžete firmám, no, samozřejmě, myslím tedy samozřejmě zahraniční kancelář v Bangaloru, ty firmám pomoct usadit je do nějakých realistických vizí. Přesně tak, jo, že tam musí být nějaké, jak se říká, management of expectations, jo, s jakýma partnerama jednat, poradit třeba, co se týká té daňové politiky, poradit zda. My samozřejmě taky posloucháme, co ty firmy tam chtějí dělat, ale někdy třeba ten jejich produkt v rámci Indie nedává smysl třeba. Jo, že je tam z toho, a to je právě to, že vlastně Czech Trade tím, že vlastně má 50 kanceláří v těch daných jurisdikcích a ti lidi tam fyzicky žijou. Takže víte. Ale já třeba vidím firmu, vidím jejich produkt a mám takový pocit, jestli by se to tam uplatnilo nebo ne. Jo. Takže poslouchat i co ti lidi, co tam jsou, vám řeknou a nejenom mít takovou svoji vizi, dobře, to je to, co chci. Jo. Možná v nějakých jiných zemích by to takhle fungovalo, ale ne nezbytně tam. A jaké máte plány v nové funkci? To je dobrá otázka. Já jsem vlastně, než jsem přišla do Czech Tradu, hodně pracovala v té oblasti těch inovací. A myslím, že každý člověk, který v dnešní době se dívá kolem nás, takže inovace je jedna věc, druhá věc je životní prostředí. A třetí věc, já bych chtěla, to je taková moje osobní vize pro moji roli, taky trochu provázat ten český a třeba ten indický edukační systém. Jo. Dojít tam nějaké té kooperace mezi třeba univerzitama. Teď už začínáme pracovat i třeba na startupech, protože si myslím, že je tady hodně zajímavých technologií v České republice, které by se tam hodily. Takže nejenom takové to, ty klasické obory, jako třeba strojírenství, ale i prostě takové ty nové níž vzdělávání. Takže víc tak možná trochu tohle směrovat. Tak já vlastně tam budu ve vlastně funkci, protože Czech Trade má Bangaluru inkubátor, takže vlastně kromě samozřejmě mojí kanceláře v Czech Tradeu, tam budu ten inkubátor i vést. Tak samozřejmě pomáhá tím firmám na ten trh vstoupit. Takže to je moje osobní vize. No. Uvidíme, jak to půjde. Ale třeba co se týká těch startupů, na to už jsme začali pracovat. A pokud nás někdo slyší z českých univerzit a měl by samozřejmě zájem, tak bych ráda něco podnikla v tomhle směru, protože Indie taky má samozřejmě obrovské nebo velmi dobré univerzity a myslím, že tam technologie taky je docela dost. Takže nejenom vlastně Česko do Indie, ale ten potenciál taky z té Indie do České republiky. Taky se nám v tom daří. No, děkuji. Díky za rozhovor. Naše další inspirativní rozhovory zaměřené na různá podnikatelská témata si můžete poslechnout na podcastových platformách Spotify, Google Podcast a Apple Podcast. Videoverze rozhovorů pak najdete na YouTube kanálu Business Info a aktivní jsme i na sociálních sítích.